Můžete pomakovat. Víš, že mi tu dá pojít spůr na Tondru. Já jsem zdravý, jsem schopen práce. Tak už víš, jo? Tak vystupím v Horčicách. Tam u té zastávky. U té zastávky, kde bydlím já. Tak dobré, díky. Obroči mi už vydala jízdenku. Jako autobusovou. Místo vlaku. No. Tak, počkej, kde tam je hodin. Se podívám, kolik máme hodin. Dvě hodiny. Prosím vás, aby je čekal v Ostravě. Ale v Ostravě, a co bude v Ostravě? V Opavě, no, tam je Klement, jo? Klement by, no, záleží jak Kristu osadě tam, jo. On nejvící. Dobrý den, paní. Mám uklizené. Jo? Mám uklizené.